Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa. Vítám vás tady dnes ve dvojici, protože náš čamlíček se rozhodl, že dneska bude dělat paničce ve videu společnost a živou tapetu, pokud mě tady jako nesežere, tak tady bude takhle ve videu, doufejme, jenom hezkej a tichej. A no, hodnej buď. Hodnej. Šičáku jeden. No, takže tady budeme dneska jako ve dvou, jo? Já vás vítám u videa, který se bude týkat nákupu a novinek za měsíc září. Já jsem v září měla možnost zúčastnit se dvou akcí, jedný kosmetický, druhý nekosmetický, ale i o tý bych vám něco maličko chtěla ráda povědět. Jako první jsem teda v rámci spolupráce se značkou Astrid měla tu čest a možnost zúčastnit se Teddy Bear Hýbe Prahou, což je známá sportovní akce, kdy díky počtu nachozených nebo uběhlých kilometrů přispíváte virtuálně finanční částkou na nadační fond Teresky Maxový, Teddy Bear. A my jsme jako blogerky v rámci spolupráce s Astridem měli právě setkání s Terezou, kdy jsme si popovídali, probrali jsme naprosto obyčejné věci, vyfotili jsme se a bylo to velice až překvapivě přirozený, kdy Tereza je neuvěřitelně charismatická, krásná, pohodová a veselá ženská. Tak tohle bylo hrozně příjemné. Já jsem se téhle akce zúčastnila s kamarádkou Tereskou, Natálkou a s Pavlou a následně jsme potom měli vlastně na Vítkově s Astridem ještě piknik, který byl naprosto báječný. Vzniklo spousta krásných fotek, které jste mohli vidět na mém Instagramu, pokud mě sledujete. Pokud mě nesledujete, omlouvám se, ale můj Instagram je už několik let soukromý, je to z mých osobních důvodů, jsou lidi, který nechci a nepřeju se, aby mě sledovali. A tak vám vložím fotky z téhle Astrid akce na Facebook Už Majdin, což je moje fanouškovská page tohle YouTubeového kanálu, protože si myslím, že jsem tam právě fotky nedávala. Tak ty vám tam když tak dám. A přiznám se, že právě i ten následný piknik byl tak hrozně fajn a v pohodě a příjemný, protože my s holkama, se kterými já jsem tam byla, se už dlouho známe a měli jsme toho spoustu ženského na probrání, tak se prostě úplně zapomněla vlogovat a vytáhnout foťák. Prostě na to ani nebyla myšlenka. Takže samozřejmě se pokusím vám dát ty fotky na Facebook. No a jako každá z nás jsme odcházeli samozřejmě s nějakým astridiáckým balíčkem. Já jako první tady mám tohle Astrid tělové mlíčko s kyselinou hyaluronovou. Já tohle mlíčko buď podaruju mamče, která je spotřebává jak na běžícím páse, a nebo ho dám do Celebrity Bazaru, protože já mám rozděláno hodně tělových másel a na tohle astridiácký by se asi úplně nedostalo. Pak tady mám jejich právě limitovaný balzám, který je právě na podporu nadačního fondu Teresky Maxový Teddy Bear, je z vůní nebo příchutí kakaového másla a je právě takhle s tím charakteristickým medvídkem. A třetí věc právě se trošku propojuje oslým můstkem k té druhé akci, kterou jsem v září měla možnost navštívit. Je to teda tenhle Astrid, nebo tahle Astrid hřejivá masážní emulze, vhodná před i po fyzické zátěži, pomáhá uvolnit svaly. Ještě jsem ji neskoušela, ale určitě ji zkusím. A je to z toho důvodu, že vy samozřejmě víte, že jsem před několika měsíci začala běhat, běhám docela aktivně, řekla bych. Je pravda, že teď jsem nachcípená, teď jsem nemocná, takže teď jsem nebyla běhat nějakou dobu. Ale v září jsem uskutečnila svůj úplně první běh. Běžela jsem Birel Adidas závod pro ženy, pěti kilometrovej, kdy jsem ho běžela s Tereskou, s Deniskou a s Ivankou. A musím říct, že to byl pro mě zážitek. Byl to pro mě zážitek z toho důvodu, že jsem nikdy na takovýhle akci nebyla a i vám všem, který jste nikdy neběhali a chtěli byste si nějaký takovýhle závod zkusit, ho můžu všema deseti vřele doporučit. A je to už pro tu atmosféru, která je neuvěřitelná. Tenhle pětikilometrový závod byl teda pouze pro ženy, následně potom se běžel závod desetikilometrový. A na ten bychom se chtěli zkusit přihlásit s holkama příští rok, takže mám rok trénování na to, abych zvládla desítku. Mně každopádně
ten běh prostě čistí hlavu. Nějakým způsobem mě to baví. V mém případě to opravdu, ale opravdu není tím, že by to teď bylo děsně moderní a děsně in někde běhat. Já jsem od přírody v celku lenoch a vůbec jakákoliv fyzická aktivita u mě vykonána je opravdu jako zázrak. Ale u nás tady prostě v okolí vesnice je to tak hrozně pěkný, že mi to jakoby nedá jinak, než tuhle sportovní aktivitu vykonávat. A mě to fakt opravdu hrozně chytlo. A na ten běh se v 95% i těším. Ale následně, když třeba díl neběhám, tak mě pak opravdu bolí úplně všechno. Takže si myslím, že tahle masážní astridiácká emulze bude úplně výborná. Tak, mám tady 4 produkty, novinkové produkty od Revlonu. Já jsem tyhle produkty dostala jako první a jako jediná už před několika měsíci na testování. Dostala jsem všechny 4 odstíny, které u nás v České republice budou k dostání. A jsou to tyhle matný, nebo tyhle matný, tyhle 16-hodinový lip creamy. Tyhle. A já jsem spíš zvažovala to, že bych vám na ně natočila samostatný lipswatchový video, velice svižný, rychlý video, ve kterém bych vám o nich něco víc řekla. Čím se jednoznačně liší od standardních Rimmelek nebo Dermakolek, je to, že tyhle revloňácký lipstainy nemají tak vysoký pigment, a 3 z těchto odstínů obsahují jemné třpytky, nebo takové jako šimer. Tenhle odstín, ten se jmenuje Infinite Raspberry, tak to je prostě Sephora 13 s lehkým šimerem. Je to velice pěkný, přirozený. Já jsem vám je tady svošla před nějakou dobou, nevím, jestli to ještě půjde vidět. A říkám, jenom tenhle červený jediný, žádný třpytky nemá, a to je odstín Forever Scarlet. A oproti klasickým dermakolkám nebo klasickým 16-hodinovým rtěnkám má, jak se můžete podívat, takový ten štěteček, nemá aplikátor. Voní to jemňonce, není to nic nepříjemného a říkám, budu moc ráda, pokud mi po tohle video dáte vědět, zda byste měli zájem o kratunký svižný lipswatchový video právě na tyhle Revlon patlátka. Dalším produktem, který tady mám, nebo další věcí, kterou tady mám, je štětec od Make Up For Ever. Já ten štětec mám doma už několik měsíců, bohužel se teda v žádném videu neukázal ještě, protože mi spadl za stolek a já jsem o něm nevěděla, nemohla jsem ho najít. Je to tenhle štětec s takovým tím plochým aplikátorem, který je úplně, ale úplně ideální na nanášení jakýkoliv velice pigmentovaných stínů. A je to teda štětec 228. Co říci k štětcům Make Up For Ever? Víte, že pro mě Make Up For Ever je značka číslo 1, je to topka, je to značka profesionálních make-up artistů a podle mě je to jedna z nejlepších značek vůbec na trhu, která se u nás dá sehnat i v zahraničí. Štětce Make Up For Ever jsou velice kvalitní, mají dřevěnou rukojeť a jejich cena se pohybuje teda docela vysoko, od nějakých 700 korun až po nějakých 1500 korun za nějakou tu jejich chlupatou, hunětou 130. Já štětce Make Up For Ever nekupuju u nás v České republice, kupuju je z jiného zdroje většinou ze zahraničí, takže jako kupuju za cenu jinou. Ale říkám, mám štětce od Make Up For Ever už několik, plánuju jednoznačně svoji kosmetickou nebo štětcovou sbírku o tyhle kousky další rozšiřovat, protože třeba jejich blendicí štětec je pro mě jeden z nejlepších štětců, který doma vůbec mám, takže za mě ano, ano, ano a možná třeba dospěju jednou k tomu, že vám budu moct představit nějakou na samostatném videu nějakou širší kolekci právě štětců Make Up For Ever. Potom tady mám dáreček, byla jsem navštívit Mílu z Milano Stylu v kamenném obchodě Wonderful a dostala jsem od Biofficini Toscany tenhle ten citronový lip scrub, já vám ukážu teda jeho zrnitost, je to sladoučký, chutná to jak citronový koláč, takhle můžete vidět, nádherně to voní, tyhle cukrový scruby mají
Samozřejmě obrovský benefit v tom, že to pak můžete jako slízat, že je to sladký. A já musím říct, že mě produkty Biofičina Toskana neuvěřitelně baví. Mám tam vyhlídnutý krém na ruce a tělo, který nutně, ale nutně s rakitníkem, myslím, že který nutně potřebuju. Takže Míla slíbil, že hned, jak bude naskladněný, že mi bude psát. Navštívila mě v práci kamarádka Zuzanka, kterou můžete na Instagramu sledovat jako Sweet Susan. Prosím vás, pokud vás zajímají jakýkoliv novinky z český Sephory a stejně jako mě, vám přijde seforácký Instagram úplně zbytečný, sledujte Zuzanku. Sweet Susan, najdete ji i v mých odběrech. Tahle holka dává pravidelně každý měsíc novinky, který si v Sephoře za nějaký svý benefity kupuje. A můžu vám říct, že její Instagram je asi tak jako o milion užitečnější, o milion procent užitečnější než oficiální Instagram Sephory, který osobně mě nic nedává. A i o veškerých akcích nebo recenze na produkty se na jejím profilu dozvíte opravdu mnohem lépe a kvalitněji než na oficiálním Instagramu Sephory. Tolik jenom takový jako malý promíčko pro tebe, Zuzanko, protože já dávám ruku do ohně za to, že je to opravdu užitečnější než originální Instagram Sephory, nebo oficiální. Zuzanka se za mnou stavovala s tím, že si kupovala právě make-up od Diora, můj oblíbený Nude Air, nebo můj nejoblíbenější Nude Air, ve stejný barvě, nebo ve stejné barvě, ve stejném odstínu, jako používám já, ale nesedlý. Jestli bych si ho od ní nechtěla koupit. Takže tady mám Dior Nude Air v odstínu 030. Já do budoucna plánuju kupovat už prostě jenom světlejší a míchat je mezi sebou, protože za mě je to nejlepší make-up, který moje pleť kdy na sobě měla. Takže pro mě je to jasná volba. Víc se o něm rozkecávat nebudu, podle mě už jsem o něm mluvila tolikrát, že není třeba. Ale Zuzanka mi přinesla pár produktů do mých maskovacích speciálů. Jednak jsem dostala teda tyhle proužky na odstraňování černých teček na nos. Já se přiznám, že mě moc nefungovaly, takže uvidíme. Otestuji je pro vás do videa, moc ráda. Mám tady tyhle novinkový ananasový, na ty jsem moc zvědavá. Pak tady mám tuhle dvojmasku od Kaolionu. Já mám od Kaolionu hrozně ráda to jejich černobarevný mídlo, který perfektně čistí pleť, za to dávám ruku do ohně. Takže jsem na masky moc zvědavá. Ale na co se těším teda opravdu hodně, je tahle maska, která je od Dr. Jart. Je to maska Shake and Shot a je to taková nějaká jako gumová maska, nebo aspoň to tady jako takhle píší. Na co jsem byla teda od Zuzanky upozorněna hned a říkala, že klidně to můžu ve videu zmínit, je to, že tahle maska určitě není na jedno použití. Ale problém je v tom, že vy otevřete tu masku, máte tam takhle nějakou jako špachtličku na míchání právě těch vodiček a oba dva ty produkty, které mezi sebou mícháte, jsou vodičkový. Jsou vodičkový, tudíž vy si to nemůžete nechat na druhý použití. Bohužel jako ne, nebo opravdu nějak velice, podle mě by to prostě vyschlo, nebo by se to nějak jako tím přísunem vzduchu nějak poškodilo. Takže mi Zuzanka říká, že tohle jsou ideální masky na holčičí večery. A já jsem se rozhodla, že jestli na tohle video bude koukat moje ségra a ta na to koukat bude a bude kvůli tomu bude hrozně protestovat a vůbec se jí to nebude líbit, takže až někdy přijede ke mně na víkend, takže bychom tuhle masku mohli na video recenzi zkusit spolu. Co na to říkáš? No. No a pak bych vám tady, než vám ukážu poslední věci, které tady mám od mý drahý Katarínky, tak bych vám tady mohla povědět jako pohádku, jo? O tom, jak Lucinka se vydala do Prahy koupit si podzimní zimní elegantní kabát. Já jsem jela do metropole Zličín, protože já mám Zličín, nebo celkově část Prahy Zličín úplně nejblíž, takže jsem byla v metropoli Zličín včera a veškerý kabáty měly buď oversized style nebo krabicoidní střihy, rovný střihy. Já jsem ženská tvarů, já potřebuju projmutej pás, potřebuju, aby mi to perfektně sedlo. Byla jsem ochotná za ten kabát dát opravdu nemalej peníz na svý vlastní poměry a prostě nic. No a tak to dopadlo tak, že jsem si koupila parfém.
Jestli v tom hledáte jakoukoliv logiku, tak nehledejte, ona v tom žádná logika není, ale prostě mi bude přes zimu zima, ale nebudu smrdět. No, nebo jak to mám říct. Samozřejmě to berte jako žert, já mám doma asi 35 parfémů, prostě magor, ale dlouho jsem toužila po tomhle. Je to Bottega Veneta, Knop Absolu. Vy víte, že Bottegu Venetu já naprosto zbožňuji. Vlastně značka Bottega Veneta je výrobce kožených produktů, kabelky, rukavice, kabáty. A když si před léty udělali svůj úplně první parfém Bottega Veneta, takhle základně se mne a to je moje ohromná láska. Je velice charakteristický, je naprosto netradiční, má naprosto úžasnou ženskou smyslnou a takovou tajemnou vůni, až bych řekla. Cítíte ho na velice málo ženách, ale za to, pokud ho na někom ucítíte, naprosto 100% tipnete, že je to právě Bottega Veneta. A od té doby Bottega Veneta těch parfémů udělala víc, podle mě tohle třeba nějaký šestý, sedmý, bajvočko. A existuje klasický Bottega Veneta Knot, existuje Bottega Veneta Knot Floral, který taky moc hezky voní, ale já milovnice těžších vůní jsem volila tuhle variantu o Absolu. Když jsem ho před chviličkou, já jsem tohle video totiž točím asi po třetí, protože se mi vybil foťák. No, když jsem to točila poprvé a chtěla jsem vám říct, jak to voní, tak jsem ten parfém otevřela a praštila mě přes nos složka, kterou jsem tam doteď nemohla charakterizovat. A ten parfém má velice silný šeříkový podtón. Takže bych ji zařadila do květinovek, do velice silných, smyslných ženských sexy květinovek. Je to těžší parfém, opravdu nečekejte od toho nic lehkého. Je to parfém, který bude velice výrazný, parfém, který bude ideální na podzim, zimu a myslím si, že bude ideální pro ženský, co už trošku vědí, co od parfému čekat, nebo co od parfému chtějí. Asi bych tohle nedávala nebo nekupovala úplně děvčátku 18-20 let. Podle mě takovýhle parfém úplně nebude nejvhodnější. Ale říkám, zkuste přijít do jakýkoliv parfumérie, která Bottega Veneta nabízí a opravdu zkuste si ty parfémy očichat. K parfému Bottega Veneta prvnímu, tomu základnímu, je nutno si trošku přijít, on je velice zvláštní. Tohle je třeba už taková prostě jakoby klasičtější, těžší květinová vůně, ale první základní Bottega Veneta je opravdu velice zvláštní parfém. Ne každému zavoní, ale pro mě je to jeden z nejkrásnějších ženských parfémů, co vůbec byl vytvořen. A pak tady mám sérii dárečků. Já jsem totiž včera měla naprosto božský rande. Jsou lidi, který jsou tak zaměstnaný, že na rande s nima musíte čekat třeba i půl roku. A tohle je pro mě moje milovaná Katarínka. Katarínka Veselá, kterou znáte samozřejmě z mýho hosta Už majdy, kdy jsme probírali její záchranářskou práci. A my jsme s Katarínkou ve velice úzkém kontaktu. Píšeme si často, ale vzhledem ke Katarínčině práci, kdy ona samozřejmě pracuje jako anesteziologka, plus jezdí jako záchranářka na pražský záchrance, a plus samozřejmě to, že se jí velice daří v přednáškách, jezdí na kongresy a velice často přednáší i v zahraničí na to, jak je to mladěnká holka, tak toho času moc nemá. A já proto jsem opravdu to rande 25. září měla s Katarínkou domluvený už opravdu několik měsíců a stálo to za to. Jsou prostě některé schůzky, na které se opravdu vyplatí počkat. My s Katarínkou máme spolu takový jako nádherný, jako krásný souznění a vzájemně se jakoby tak jako inspirujeme a uklidňujeme, je to hrozně příjemný. Ona je opravdu báječný člověk. Já jsem od ní dostala nějaký dárečky. Dostala jsem tenhle sprchovej gel, který je od značky Crabtree and Evelyn London, což by měla být značka tělové péče, kterou používá královská rodina. To mi bylo úplnou novinkou. Katarínka říkala, že její muž vždycky tvrdí, že potom voní úplně celá koupelna a já tomu sakra dávám za pravdu. Tohle je vůně granátového jablíčka s arganovým olejem.
Já jsem si asi před hodinou s ním myla ruce a vonila mi potom půlka koupelny. A ta ruka mi voní doteď, jo. Je to úplně úžasný a ten pocit, že se myju něčím, čím se ve sprše je Kate nebo William, je to docela dost uspokojující. Takže mě berte trošku jako s nadsázkou, jo. A pak tady mám tři produkty. Mám tady dva a všechny tři produkty mám aktuálně teď na sobě. Mám tady miniaturku Kat Von D lip stainu v odstínu Santa Sangri. Takže tu můžete teď aktuálně vidět na mých rtech. Je to teda matný lip stain, dlouhotrvající. Je to bomba, pane bože. Já jsem měla jenom odstín Lolita, který jsem darovala kamarádce, protože mě tyhle jakoby top odstíny mauve, top odstíny, mám pocit, že mi úplně neslušej. Ale tohle je bomba. Pane bože, to je bomba, bomba, bomba a já se na další odstíny hrozně ráda podívám. Pak následně tady mám jejich totálně, ale totálně legendární tattoo liner, což jsou oční linky, které můžete taky aktuálně vidět na mých očích. Musím říct, jsou to teda voděodolné oční linky, které se mají charakteristický hrot, který je složen z několika chloupků a musím říct, že nic tak preciznějšího a tenčího jsem na svých očích ještě jakoby neměla, co se týče aplikace fixových linek, jo. Musela jsem s ním hodně zatřepat, je tam kulička právě na protřepání, protože mi to nejdřív nekreslilo tak černo-černě, jak já bych si představovala. Ale pak teda jako velký klobouček, no, jsem zvědavá, jak to bude s tou voděodolností. A posledním dárkem, který jsem od Kačenky dostala, je moje úplně první rtěnka, řasenka od Meku. Tohle je řasenka Extreme Dimension 3D Black Lush a ona nemá kartáček, ale jako spíš kartáč. Vám ukážu takhle. Já jsem nikdy řasenky od Meku neskoušela. Musím říct, ale že jsem jako byla překvapená. Já se vám ukážu teď ty svoje řasy. Ta řasenka, jako první, čeho jsem si všimla hned, je prodloužení. Ona neuvěřitelně prodlouží. Nádherně ty řasy oddělí a udělá vám takový velice prodloužený vějířky. Na první dobrou mě to neuvěřitelně překvapilo a musím říct, že se mi ta řasenka hrozně líbí. Takže za to, Kačenko, hrozně děkuju. No a to by bylo z dnešního videa ohledně nákupu a novinek za měsíc září vše. Já jsem teda byla včera v Sephoře. Koupila jsem si tenhle ten parfém za raketu, protože ten parfém stojí jako 3000, ale já jsem na něj uplatňovala 20% slevo a plus jsme vyhráli s holkama v práci asi každá po 2000 nějaký dárkový pasy, který jdou uplatnit i v Sephoře. Takže to jsem tam všechno utratila, takže mě vlastně ten parfém jako za cashový peníze nestál ani tak moc, ale dneska jsem udělala další objednávku na Sephoře, protože tam měli moji vysněnou paletku očních stínů. Vy můžete v komentářích třeba hádat jakou. A všechno se dozvíte každopádně v nákupech a novinkách za měsíc říjen. Tak jo, mějte se krásně, budu se na vás těšit příště a čau. Tady s košíškou.